Chudák. Chudák čtyřkolka. Ale jak to mám dělat? Mám tady zůstat? No? Neměl jsi tam vůbec jezdit, hezky. Ty vole. Zhoď to. Nebudu to pak nastavovat, to tady budeme půl hodiny nastavovat. Ne, to je hned, pojď, ukaž to, jak to funguje. To chytají liště, nebo co? Já nevím. Ukaž, pojď. No. Co schytl? Nemám tucha. Ukaž. Ovcu. Ty schytl ryby, vole. Hovno, oni tam oběhli. Aha. Kurvy ho žrali. Ty vole.